Zdravím tady den a vítám vás u dalšího dílu Let's Play ze hry Kingdom Hearts 3, který navazuje na předchozí, protože jsem skončila u bossa. Já jsem měla být chytřejší, měla jsem to prostě utnout, když vím, že fungují autosavy, ale ne, tak je asi tři čtvrtě na dvě. A já pokračuju tady s Let's Playováním, takže jdeme na to. Tady mi to dává tutoriál na nějaký nový formy plošných útoků, vidím tam tu ločku a to jsem viděla v různých trailerech, a takže tuším, o co tady kráčí. Každopádně je čeká posvat. Takže mi držte pěsty. Počkej, zelený, vidím nad ním zelený, a proč to nefunguje? Tak asi neumím úplně ovládat přesně to, co jsem si myslela, že umím ovládat. Ale uděláme to takhle. Základ. Kombo. Ty kráso. Ještě jednou. Tak já jsem si myslela, že vidím něco zeleného, a zase neviděla nic zeleného. Boss má ještě dost života. Stále mám používat svoje itemy. Time for some magic, to teda. Jenže jsem je vůbec netrefila tu svojí magii, tyhle. Kde je něco jako... Heal, děkuju, co je tohle? Ano, sbírají se tady předměty, takový náročný chvíli. Dostávám level, ale... Vůbec se zaprvé nevidím. Hop. To kombičko vůbec nefunguje teďka. Jako hustě tady útočí, to se musí nechat. Second form, šup. Stun. Platilo to na něj. Trefila jsem se. Tyjo, hází po nás šutry. Počkej, jak se tam mám bránit? Jsme porazili. Já jsem neviděla tu skvělou... schopnost. Já jsem tam měla vidět loď. Oh, come on. Pěkná práce, no. Já se, že musím použít trojník, já jsem se možná měla podívat na ten tutoriál. You heroes have been busy little bees. Pracovitý včeličky jsme byli, co se děje? More trouble, tak asi možná ještě budeme mít šanci si to vyzkoušet. It's Hades. No ale pokud jsem mohla v podstatě pokročit a jenom se uložit, tak jsem to možná měla udělat ještě v předchozím videu. Zase tak dlouhý to nebylo. Nevadí, jdeme s Herkulem na Olymp. I tady je strašně velká plocha k prozkoumání. Hej, co to je toto? Co to je? Jo, jakože tam můžu... tajný... Protože to je otevřený. Jo, protože odsud jsem přišel... Okej, už to chápu, tak tady jsme se sem dostali. Je oheň, je to tady zadělený, tohle se můžu sejmout. Tohle taky. To spring shot. Všechno potřebuju, proto to ničím. Co tam děláš, Donalde? To něco hezkýho není. To mi tam něco zaměřovalo. Ale to asi tam přišlo. Mám sloupy.
pokládek, mi se vždycky udělá radost, že objevím florit. Protože jsou taky malý rostliny. Tak, co tady máme ještě? Zavřino. Ještě tady ten podstavec se nějaký jako nedostupný v prvé řadě, ale takový podezřelý, jako kdyby tam něco mělo být. A tahle plocha je až příliš... No, tady máme toho savea. Sakrble. Nevadí, no. Takže shop. No, tohle z toho řadě nakupovat nechci. Ale můžu tady syntetizovat. To asi se taky bude levelovat, ale já teďka momentálně stejně nic z toho nemůžu dělat, kromě teda eteru. Ten jsem se naučila, ale není to nic zásadního. Mě teďka, co mě zaráží je, že nedokážu nastavit si itemy, jak je jako používat. Já nechci jako, abych je použila na někoho, ale chci je nastavit, aby je on mohl používat. A neumím to. Area selection unlocked. You can now choose select area at one save point. Aha! Quick travel, tak to není teďka přes to, přes gummy ship, ale že automaticky u každého saveu se můžu přesouvat do dalších saveů. Zajímavé. Že pak se ukládám a strašně doufám, že jsem to nahrála. Pak jsem teďka od toho nervóznější než dindy. Loading? Ten moc často nebývá. Což je fajn, samozřejmě. Když to vlastně je trošku delší. Co mě tam bude čekat? Mě strašně mrzí, že jsem neviděla tu loď. Že jsem se opravdu měla lépe přečíst, co a jak. Mount Olympus. Musíme zastavit Hades a dostat se na vrchol hory. Dobrá. Umíme plavat? Neumíme, umíme. Umíme plavat, dobrý. Rozhodně se jako neutopíme, ale nevypadá to, že bych byla úplně nadšená z toho, že tam chodím. Řeka nikdy není tak plná. Že jsme v Řecku, tady je spíš sucho. OK, máme tady náběh. Že jakmile se dostanu do vody, tak poplavu až někam do vše. Nevím, co se stalo, ale jsme ven z vody, byla z té řeky. Tak, musím dát časy. Teď to se dá přeskákat, to je prima, tam je další Achilles. Mě zajímá, proč mě občas zasvítí keyblade. Nový hustý monstra. Co to bylo? Co to bylo? Pirate ship? Jak to spustím, pirate ship? To je ono! Útočíme na koho? A když je atak, tak prostě zmáčknu křížek. Nevím, na koho točím. Vůbec nevidím pořádně. Trofej! Už to chápu, já můžu z toho lodi natáčet. Rozumím, že jsem se toho všimla až docela pozdě, ale nevadí. Tohle bylo na poslední chvíli. Tohle kombíčko.
Oh yeah, se ti povedlo, Luffy. Ty komba jsou příjemný oživení. I když... Au, doufám, že ji nebudu potom ještě vás třeba jako vyvolávačky jako samoně třeba předvídil. Hop, hop. Ještě jednou, to bylo. Tak, second form ještě pořádně nechápu, co to má jako bejt. To jsou asi nějaký nové schopnosti, které mám. Jakože mám jo, větší možná kombičko, když používám second form. Ale s Herkem, to jsem ještě nedělal, s Herkem. Já se můžu ještě přitom pohybovat, jo? Jo, můžu se přitom... Tak, a můžu to finishnout. Wow. Takhle hustě jsme dorazili posledního lamáckého. Já jsem si dala blbě sluchátka. A bolí mě to, já jsem si tam dala druhý do toho ucha. Každopádně, přehazuju. Tak, už je to lepší. Tak, že kam dál? Tady jsme vyšli po téhle řece. Troška malýho backtrackingu, tam se přeskočím. Trochu to tady zase pošemotím. Možná vyběhnu až tam nahoru. Ne, počkej, to jsem nechtěla slítnout. No, okej, tak znova. Je dost možný, že už tam teďka nic není, ale jako kdo to chce riskovat? Ani bych se tady neměla úplně extra zdržovat. No, se... Počkej, je tady zeď ještě? No ještě jsem si sem přišla podívat, co to je za jablíčka? Je tahle, to je velká, ale... No ještě jsem sem přišla, protože je tady mapa. Teda ho nemám otevřít. Další lira, ještě jedna. Co je tohle? Jo, jabka na moje vaření, z toho bude štrudl, jasný. A tamhle nějaká další socha, ale tam, aha. To dokonce i nepřátelé to mám. A tak hop hop, tohle je kombo správný, tak. Tak hop, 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 hop. Dneska další kombo. Je možná prostě silnější ve chvíli, kdy mám tu second formu. Jo, vidíte to? A už tady nic není. Nic, tady to jsme každopádně otevřeli a tamhle ještě... Hej, tak sem jsme jako měli jít. Že by tamhle byla slepá ulička. Promiňte, já to musím jít zkontrolovat. Protože tam to vypadá, jako bychom pokračovali dál a dál. A naopak jsem teda tady vynechala tohle z to místo. Tam nemůžu. Jo, tak to jsem si myslela, že jsem našla něco skvělého, tajného a ono tady nebylo pokračování. OK, umí udělat radost, tak přeběhneme zase zpátky. Tak, tady zase vyběhneme. Ještě vejš. Je pravda, že mi potřeba se dostat na vrchol hory, tak je jasný, že budeme stoupat. Tak to se nepovedlo, já jsem zapomněla, že mám nějaký... Ne, točky, to bylo ze Spyra. Tady ten by to neuměl přeskoučit sám od sebe. Tamhle jedna cesta. A tady ještě něco, tyjo. Toho je těch výběrů moc. Ale tak co? Vyběhneš to? Ještě... Ty jo, se já s tím, že tady to pokračuje zase. Což je dost možný, když... Já nemám problém s otevřenými světy. Vytáhnu to pokračuje? Já fakt nevím. Kde je ta mapa, když ji člověk potřebuje?
Nevím, jakým směrem je víc pokračující hra, kde postane jaké. Není o tom, že bych nechtěla objevit ty postranní místa, to samozřejmě... Aha, tady je taky cesta nahoru. To samozřejmě taky chci, ale chci nějak vědět, abych si nepohla s příběhem, dokud to není nutný. Dostali jsme je. No, kde to je? Second form. To nemusím mačkat netka ten stun impact, to je taková... To je finishing move, a ne first move. Level 6 už má Donald, jo. OK. Proč se nezaměřit na toho nejvzdálenýho, že jo? Yurik Sphinx, už jdu na to. Už mi ho zabili dřív. Hle, tady je cesta nahoru. To znamená, že... Tady je pokračování? Já fakt nevím, přátelé. Rozumíte tomu? Mám se vrátit zpátky a zjistit, že se vlastně jenom jedná o dvě různé cesty ke stejnému místu? Co myslíte? A nebo tohle bude úplně někam jinam? Necháme se překvapit. Když je pravda, že tolik místa na té kartě opravdu nemám. Ale ještě jsem měla čas na Heroic Sphinx, což je fajn. Počkej, teď to pořád. To je přesně dělaný na tady ty malý šulinky. Chceme teacups. Ježiš, to je cute, až na to, že... Já jsem že budu mít nějakou teče. Taková euforie a nadšení. Ačkej, už to půst, jak se... Jak to mám zkoušet? To je krásný. A je to samé místo, kam bych se dostala ze spoda? It seems so. To znamená, kam jít dál teda. Teď jsem trošku zmatit... No... Jo, co jsme vylezli? No... Tak jo, počkat. Tady jsme slezli, není kam jít. Teď jsme šli sem. Tady není kam jít, tady to podlejzáme. Tady hleda, že by se na tady to dalo vylézt, ale moc mi to tady nesvítí na to. Come on. Hleda sem, že by. Jsme o trošku vejš? Ne. Jo? Možná? Where are we? Já pak netuším. Ne, tady už jsme byli. No tak zkusíme sem, třeba. Prosím, ať se pohneme, já tady nechci bloudit. To nevypadá dobře. Jo, tady jsme... Jo, dobrý, tak to není to samý. V pořádku. Tohle je pokračování. Dobrý, našli jsme se, což je hlavní. Časově ještě zatím snad dobrý. Já bych nechtěla spadnout, to bylo strašně fajn, kdybych neslítla, když je možný, že tam stejně musím spadnout. Takže se necháme unášet ptactvem dolů. Jako teoreticky by mě měli umožnit zase se tam vrátit, že jo? Oh.
tady se tím rozmátím. Tak, co je tady? Kde jsme byli, nebyli? Ježišmarja. Já se pak budu muset naučit orientovací mapy. Protože jestli něco... Díky, že mě levelíte, chlapci. Ještě byste mohli sbírat ty věci, tak je trošku. Necháváte tady po sobě válet. Hej, no tak, jako teď nevím úplně zase. A tady zase něco se válo. A my jsme ještě neskončili se soubojem. Tak. Ano, tak. Tady mi to nějak trošku... Jo, hele, tady totiž musím. Raz, dva, tři. Pak sem. Pak to rozbiju. Tady to přeskáču. Tady to taky rozbím. Bych dostal další maslo. Budu mít ty restauraci. Tak. Hlavně nesejít z cesty úplně. Zase tady jsou. Zase tady jsou, jako. Počkej, tak v tom případě nejdřív vlezu sem. Člověk tady nikdy neví, kam má jít dřív. Teď možná sem je pokračování teda v tom případě. Ale jistá se tím nejsem. Jo, asi jo, tady to je jenom po straní. I když tady teda jsou heartlessáci. Second form. Second form má asi pak jako lepší kombíčka. Tak já jsem tam možná nějaký... Mertika! Uje! Oh, yeah. Sice nevím, jakým způsobem se spouští tady ty věci, ale... To je ještě nezpěšný. Hotovo, finish. Oh, krásně barevně skrý. Tak. Jo, tady dokonce tři druhy, jo. A dokonce i prsten, ten si okamžitě nasadím i. A equipment a tenhle ten dám teda Sorovi. Ou, tady mám nějaký... Co mu taky dám. Hej, já se nevím... Mám zase to těžší vyzbrojila předchozím playthrough a pak jsem to zapomněla, takžež... Tady se vyzbrojou ty itemy, ty boho. Tak už mi nemusíte radit s tím. Tak. A nevím, jestli klukům něco dám, oni to potom mají tendenci plejtvat. Jako mohla bych mu dát eter, kdyby ne... Nechci mu dát, on ho fakt vyplácá potom. Jak se škrapal na hlavě. Oh yeah. A Herkulovi nedám ani prd. Každopádně teď ještě můžu Ability Sora... auto finish. To zní docela dobře. MP hejstě, ale možná, no, zatím jako nepoužívám věci na MP, takže možná tohle pro mě bylo... Já mám spoustu bodů navíc teďka díky tomu prstenu. Nebo kvůli expům, co jsem dala. Hej, jakože já si můžu dovolit všechno, kromě věci, co nechci. Tak se podívám ještě na ostatní. Fireboost. Ok, tak je to možná tím prstenem. No, tady ty si kluci totiž nedokážu dovolit vůbec nic. Ale už jsem na tom s časem dost naštíru, což není dobrý, takže sebou zkusím popoběhnout. Když tady někde člověk neví, co kam jak, proč to mám schazovat? Jsem nechtěla tady tohle provést, ale k něčemu to... To je jenom, aby...
se mi odhalila tahle oblast, kde jsem stejně už byla. Jakože really. Ukažte mi mapu. Jestli jdu správně nebo ne. Sakra, fakt nevím, já potřebuji save. Jsi toho moc po vás? Jde na to, oh yeah. Tyjo, Harry to taky dává pěkně. A to jsem nestihla sebe. Kdybyste byla na mém místě, jdete spíš tady hlouběji do jeskyně, nebo... vlevo. Kdybyste byli hrdní vývojář, kam budete pokračovat s příběhem? Je dost možný, že tady, co? Tak jsem to netrefila. Měla jsem jít tadle. Mě vadí. This sure does feel awfully familiar. Yeah, just like before. Guys, this is getting worse by the minute. I hope I'm wrong. Listen to my family may need me. Potřebuje ho jeho rodina? Oni nejsou v tebách. Sora, I'm gonna fly ahead. Ne, zbavili jsme se. Big help, but leave the rest to me. Family. Yeah. Dad's king of the gods. Jo, tady tu rodinu myslí. His father is a god. But doesn't that mean Herc is a god too? Oh, I think it does. Now, my god is so strong. No to teda, kucí. Tady je vlastně i celkový bůh. Normálně v seriálu byl polobůh, tady je plný bůh. Organization 13's here. He'll need our help. Good point. Tak, we gotta go. Fun, že tam je safe. Heroes never quit. Heroes never quit. Yeah, that's a sexy boy. That's tough. All I know is that she was in trouble. Suddenly, I wanted to save her with all my heart. We fight with all our heart. Bojeme celým srdcem. To je jasný. Come on. Please, let there be a safe. Nope. Ach, nic, tak já budu muset backtrackovat, protože si na to příště nespomenu, že to tady bylo, že tady ta varianta. A teď jenom zjistím, že se tam dostanou taky. Já potřebuji otvírat tu mapu ve velkým, to je věc, co mi teďka chybí. What? Kde to jsme a co tu... děláme a doufám, že se dokážu dostat zpátky na... I don't like it here. Já už se nedostanu na... dostanu se nahoru. Hej, co to jako je toto? Hej, počkej, tady to znám, tady jsme začínali. To je úplně začátek. Jo. Jasně, tady jsme potkali háda. Dobrý, tak teď už vím, kam mám pokračovat. Jediný problém je, že mi fakt dochází minuty. Tik-tok, tik-tok. Mountainside. Oh-oh. Oh, titán. Oh, šude. A už nehodím zpátky. What a lovely... OK, OK, co mám dělat? To je nějaká minihra nebo co? Očkejte, jak nejdřív rozbiju. Možná mám vyběhnout potom... po té skále, je to taková trošku minihra asi. Běžíme nahoru? Běžíme na... bacha, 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 letí kámen. Který mi to tady zase celý zadělal. Sakryš, já potřebuju... Ježišmarja. Musím tady zničit ty krabice přece. Ale pak zároveň musím pokračovat. Já se připadám jako v minihrách tyho z původního Herkula 2Dčkovýho na PlayStationu.
Je tady něco, co musím rozbít? Už se blížíme nahoru. Budu bojovat, mě nenechají uložit. Vývodních bylo teda zlý. Tady se všude válejí ty hračky. Asi o ně nikdo nestojí, nebo já nevím, jak se to mám vysvětlit. Každopádně je skinka. Ou. Já mám schodit všechny Herkuly. Hodně, teď jsem tam něco vynechala, já to vidím, ale... A budu muset za chvilku opravdu řešit nedostatek místa. To je epické. Jedem! Co to je? Glečka. A to je místo samoru, myslím si, že to je dobrý. To se tady ta věc se ještě psá, netuším, na jakým principu se to vyvolává. Oh yeah. Ještě? My ještě pokračujeme. Něco jsem tam nechala, vynechala, ale jako myslím si, že budu mít možnost se tam vrátit. Jenom ten čas. Tak hold, budete chvilku bez mýho povídání, jak si chcete. Kde se nedal, tady začala ta bouře. To je pořádný, ty by mě asi zabil. Co se děje? Do prčic, zabršuje se mi šutr. Já jsem se nepřišel hrát s kamením. Takže mám porážet? Oh no. Krom toho, že opravdu... Nemám úplně čas na kameře. Dobrej. Au. Já jsem si trošku místa na kartě, tak se postihneme během těch 8 uvolněných minut. No, tohle vypadá blbě, počkej, to musím tam tudy. A? Jo, na hlavu mu teďka jdeme točit, no tak to bude prima. Mountain Master, šup, chci tam vidět tu vlak, chci tam vidět... OK, to je boží, jako asi to nebude tak boží po 50, jo, to je tam dobrá, to bylo těsný, ale teď je to boží. Ještě musím někam střílet. Dostaňme ho. Možná bych do něj mohla střílet i mimo, že? To je awesome, kde to je?
Ubírá mu to? Jo, ubírá mu, že do něj dostřílím normálně. Já budu, mám málo času. Ne, kde to je? Tady, tady. Se pozor, dochází čas na kombičko. Myš na něj, baby. Finish, radši už. Ty, to je krásný, světelný, barevný, úžasný. To, a nikam letíme, ale. Oh my gosh. Ej, padáme, padáme. Já musím do nohy, Jasně, takže já začínám tím, že mu sejmu nohy. Pak tam vyskáču. Pojď, Goofy, musíme to dát. Ty boss fight jsou takový jako opičky, tady ta je zničená. Ano, tak. Jak se tady vlastně dostanu? To prči. Ještě jsem se to nastavila. Rada bych teďka umřela. Neschazuj mě, přátelé. Pojďme, aspoň... Co se děje, co se děje? Zase, jo, zase padá na kolena. No tak něco. Jo. Tak jdeme potom lézt. Zase se zadrvila, Pojď tudy, baby. Ano, tak. To se úplně asi, nevím, jestli povedlo. Co dělá Goofy, když... Jo, ono počkal, až vyskáču. Tak to je fajn. My jsme ho dorazili tím, že mu Goofy skočil na hlavu. Tak to je perfekt. Tam padá a bude země třesení po celém Řecku. Yes, that's one down. They're not so tough by themselves. Přesně tak jsou snad tři, ne? Blbě, šuter. Byl tamhle. Prosím, ať je ukládání. Summit. Make your way to the summit. Tam bych potřeba udělat my way to the safe point. Na to bude do 4 minut. Těch saveů tady není jako úplně výrazně hodně, co? Je dost možný, že jsem je tam stejně udělal autosave, jo, takže to by to nebyla asi taková hrůza. Ale... Pojďte, rozumím. Tak, světlo. To je ale... my jsme u bohů. A tamhle vidím save point. Dorazili jsme do dnešního cíle, jsem úplně ozářená, osvícená. Savujeme se pro jistotu hnedka teďka, doufám, že jsme to natočili. Hej, šlo mi to? Jo, takhle. Doufám, že se mi to natočilo. Ne, že bych to nechtěla znova zahrát, ale doufám, že se mi to natočilo. Každopádně je to strašně zábavný a doufám, že se tomu sednu dřív, než zase za měsíc nebo jak dlouho mi trvalo, než jsem se sedla k dalšímu dílu Kingdom Hearts. Věřím, že vás to baví. Myslím si, že příště doděláme svět Olymp. Olympa? Svět Olymp. Horu Olymp. Herkův svět. A jsem zvědavá, co mě bude čekat dál. Nic mi neříkejte, nic mi nespoilerujte, já vím, že ve zvědavě už jsou tací, kteří to mají i dohraný, dost možná i na platiny a všechno, ale já se to užívám po malých douškách. Takže díky moc za společnost, za zhlédnutí dneska, mějte se moc fajn, dobrou noc, jsou 4:03, výborný. Pa, pa, pa.